Equal Pay Day. Jsem sem přišla, já už jsem zde po několikáté a vždycky se mi to hrozně líbilo, takže to je důvod, proč jsem tady i po třetí. Já jsem přišla teda před chvílí, ale zatím to vypadá velice slibně. Ženy si strašně málo věří a mám pocit, že vždycky odsud odcházejí mnohem víc naladěný na ty svoje změny a tak dále.